Slovensko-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 
Dobrý den, vítejte u dalšího vydání pořadu Historie CS. V listopadu 1899, tedy právě před 120 lety, představila firma Laurin a Clement první motocykl typ 1, vyrobený na území tehdejšího Rakousko-Uherska. Chcete-li první český motocykl. A právě tou 120-letou historií českých motocyklů, tuzemských motocyklů, se dnes projedeme. Obrazně řečeno, za řídítka usedli Petr Hošťálek, sběratel, publicista a nadšený motocyklista. Dobrý den. Jan Králík, novinář a publicista. Dobrý den. A Arnošt Nezmeškal, historik z Národního technického muzea. Pánové, vítejte v Historii CS. Jezdí v Paříži, bude jezdit také doma v Mladé Boleslavi. La motocyklet. 6. května, generální zkouška. Mladá Boleslav dává na trh nejlepší evropské dvoukolové vozidlo. Nese líbezné jméno Slavia, zapaluje elektromagnetem a jede i do kopce. Pan Hošťálek nám právě jeden z těch prvních motocyklů, nebo dobově možná motocyklet, přivezl až k nám do studia. Ty první stroje měly označení typ 1 a čtvrt a 1 a 3 čtvrtě. Co to znamenalo a jaký typ je tady před námi? To bylo označení výkonu těch motorů. Ten stroj se postupně vyvíjel, tohle je jedna z jeho téměř posledních verzí, ale stále je to ten pořád první typ. A na svou dobu to byl velice pokrokový, dá se říct, už motocykl. Motocykleta v podstatě bylo jízdní kolo s přidaným nějakým pomocným motorem. Tím se v podstatě pánové Laurin s Clementem inspirovali. Clement, byly vlastně motorové kolo, se dá. Ano, ano, motorizované kolo. Ve chvíli, kdy se Clement dozvěděl, že prostě po Paříži už se prohání takovýhle nějaký podivný přístroje, tak se sebral, vypravil se tam a povedlo se mu jednu z těchto prvních motocyklet přivíst. Pan Clement i pan Laurin si na tom nabili ústa, rozbili hubu a oni tam řekli, tak motocykl takhle ne. Vlastně přivezli od bratrů Wernerových a provedli určitá vylepšení, přemístění náhonu z předního kola na zadní a uložení motoru do rámu místo na přední vidlici. Do jaké míry se dá říct, že to trošku byla průmyslová špionáž, nebo nebyla? Protože potom zpětně zase bratři Wernerové okopírovali to, co použil Laurin s Clementem. Já bych řekl, že to nezlepšili. Oni přišli s úplně zásadně novou koncepcí. Oni se rozhodli, že a pochopili, když Laurin ztratil zub, teda při technické zkoušce, že musí kolem motoru postavit rám, že nemohou roubovat motor na rám. Takže to bylo opravdu, to byl zásadní přínos vývoj motocyklu, řekl bych v tom přelomu konce 19. začátku 20. století. To se dokonce uvádělo tehdy v tom dobovém tisku, že firma Laurin a Clement byla první, která opustila myšlenku bicyklu s vestaveným motorem, ale zkonstruovala speciální rám, který už měl svoje vlastní oddělení pro nádrž, svoje vlastní oddělení pro motor a byl už taky dimenzovaný vůči tomu motorovému namáhání. Čili víceméně to rozvržení, jak je známe dnes, nebo jak přežilo v podstatě do dneška. Už v roce 1901 na tomto typu motocyklu vyhrál pan Podsedníček závod Paříž-Berlín. To už se v té době závodilo? Jak takový závod mohl vypadat? Já si myslím, že závodilo se od chvíle, kdy se potkali první dva motoristi. Lhostejno, jestli s automobilama, nebo s motocyklama, nebo s motocykletama, protože to je od věka touha, jakmile se sejdou dva chlapy, tak samozřejmě se musí ukázat, kdo z nich je ten lepší. Takže tady si to v tu chvíli začali dokazovat tím, kdo má lepší stroj. To, že už v roce 1900, 1901, 1902 byli schopní
nasazení ve opravdu velkých utkáních, ať už to byly dálkové jízdy nebo i závody, jo, tak to byl obrovský rozvoj a obrovský pokrok. Vy jste podobnou trasu soutěžní na tomhle stroji absolvoval osobně. Jak ta jízda vypadá? Čím se liší proti jízdě na dnešním motocyklu? Liší se tím, že jedete na strašně stařičkým aparátu. No, že ten aparát potřebuje specifické zacházení. Tehdy ten, kdo si pořídil motocykl a chtěl na něm jezdit, toho musel o něm hodně vědět. Vy tady jste musel s citem míchat vzduch s benzinovými párama. To nebyl žádný automatický karburátor, to se míchalo ručně a to se vám změní i třeba při průjezdu z vlhkého lesa do rozpálený louky s obilím nebo pole s obilím a tak dále, že jo. Už tyhle ty poměry vám ovlivňují chod motoru, jo. Navíc ty výkony byly hrozně malý, takže v kopcích se muselo šlapat a tak dále. Ale přesto, jedno musím říct, dneska si to nikdo z nás neuvědomuje. Do té doby se člověk pohyboval pěšky. Nebo na koni, který samozřejmě neběžel, ale kráčel, to znamená šel o něco rychleji než člověk. Jo. A potom najednou sedíte na aparátu, byť primitivním, ale on je schopný jízdy 35 až skoro 40 km v hodině. Tak v tu chvíli, kdy jsme na tom jeli, teda to opakování, ty cesty z té Paříže do Vídně, na těch francouzských rovinách, najednou jste si uvědomil, co je to za pokrok proti pěší chůzi. Když se podíváme zpátky do Boleslavy na továrnu Laurin a Clement, tak ona do začátku první světové války vyrobila asi 3000 motocyklů, což je tedy úctyhodné číslo v té době. Jak se ta historie v této firmě odvíjela dál? Tak můžeme říct, že v roce 1905 vyhráli neoficiální mistrovství světa ve Francii v Dordánu a pánové si řekli, že už není kam dojít dál, že vyhráli všechno, co mohli, že jsou nejlepší známka světa, což v tu dobu pravděpodobně skutečně byli. Ale pánové nevěřili v budoucnost motocyklu, pustili se do automobilů, v čemž teda se prosadili velmi dobře a ty motocykly tam postupně hynuly. Výroba, já tuším, že někdy 1912 možná ještě něco nabízeli, ale už se tomu vývoji nevěnovali a řekl bych i ty další domácí výrobci, kteří se nechali tou firmou Laurin Clement inspirovat, tak neměli takový tak na branku jako pánové Laurin a Clement a před první válkou ten český motocykl tady byl, byly to motocykly slušný, ale rozhodně to nebyla už světová špička, jako byly ty první motocykly Laurin Clement v roce 1890 něco. Říkáte náš motocyklový průmysl, když se podíváme na ten automobilový, tak tam v tom našem prostředí dominovali Němci, jako byl, já nevím, Hans Ledwinka v Tatře, Kopřivnice, Ferdinand Porsche dokonce, ale zdá se mi, že u těch motorek to spíše byla česká jména. To záleží, jak se na to díváme, z jakého národnostního pohledu, ale já bych věřil tomu, že ty inženýři se ani tak moc nedívají na to, kdo je Čech, Němec nebo Turek. A doufám, že se dostaneme ještě ke značce Java a tam těch cizinců byla spousta a nebej těch, tak možná by ta značka dlouho nevydržela. Ale v tom průmyslu bylo vždycky důležité, aby se ty lidi koukali okolo sebe a ty firmy opisovaly jedna o druhý, nebo se inspirovaly, můžeme tomu říkat, jak chceme, ale bez toho by to nefungovalo. My se dostáváme do období první republiky, Javu samozřejmě zmíníme, ale myslím, že před ní byla ještě firma ČZ. Jestli dovolíte, já bych ještě připomněl premiérku chebskou, což byla významná firma, která přicházela z Anglie, pak přes Německo. My ji známe jako výrobce kol, ale ta ve 20. letech to byl největší domácí výrobce motocyklů. Po první světové válce najednou byl útlum zbraňové výroby, jo, a všechny zbrojovky hledaly doplňkové programy, aby se udrželi při životě. Jo? A protože byly vybavený špičkovýma lidma a špičkovou přesnou technologií na ty zbraně, tak bylo logické, že sahali k takovým věcem, jako byla třeba výroba psacích strojů, výroba šicích strojů, výroba bicyklů a ve finále výroba motocyklů. Jo? Takže to byl přirozený vývoj u zbrojovek. Java byla v podstatě zbrojovka. Ta Zetka strakonická byla přesně to samý. Co to znamená Java? To byl pan Janeček a ten přišel za firmou Wanderer do Saska, protože chtěl vyrábět motocykly. Janeček byl zbrojář, dělal kulomety pro naši armádu, ale nikde široko daleko žádná válka nebyla v dohledu. A říká se, že to byl jeho syn, mladý pan Janeček, že mu poradil ty motocykly, tatínku to byl dobrý nápad. Tak vyrazili do Saska, kde vyráběla firma Wanderer nový model K500. Píše se v německých knihách, že ten model byl pro značku fiasko.
a přišel z Čech nějaký zbrojař Janeček a že by chtěl ty motorky od nich koupit licenci. Ty museli mít hroznou radost a prodali mu to se vším všudy, s výrobním zařízením, rozpracované součástky. Měli z toho velkou radost, že se toho zbavili a Janeček měl radost, že má výrobu motocyklů ze svého jména a z jména firmy Wanderer složil značku Java, Janeček a Wanderer, která se stala světovou značkou. Díky tady tomu omylu, protože Janeček upřímně řečeno šáhnul vedle a ten první motocykl, který Java vyráběla, byla chyba. Byla to motorka, která se konstrukčně moc nepovedla. V Javě to dokázali dotáhnout do stavu provozu schopného funkčního, dalo se to prodávat, udělali jich něco málo přes tisícovku, ale i pro Javu to byl propadák. A kdyby si pan Janeček nepřivedl z Anglie konstruktéra Pečeta, tak tu továrnu mohl zavřít a o značce Java bychom dneska nemluvili, byla by to taková krátká epizoda naší motocyklové historie. Ale díky tady tomu Angličanovi, tak z té Javy se stala světová značka, protože Pečeti zachránil tím, že přišel s konstrukcí lehkého, jednoduchého motocyklu, dvoudobá 175. Ta fungovala výborně, udělala práci jako ta těžká pětistovka Java, ale stála zlomek ceny. Java 175 Villiers byla opět motorka, která byla vyrobena na základě licenční úmluvy s anglickou firmou Villiers. Tento motocykl se následně stal základem všech předválečných motocyklů. Ať již to byla Java 175, která přímo vycházela jako první motocykl Java z tohoto motocyklu. Následoval motocykl Java 250 a pro sportovně založené zákazníky to byly motocykly Java 350 OHV a Java 350 SV. Ta první Java, to znamená ten okopírovaný nebo licenčně pojatý Wanderer, byla motorka z období před světovou krizí. A ta světová krize tragicky ovlivnila vývoj veškerých motocyklů v Evropě. Protože najednou se zjistilo, že všechny ty velký, těžký čtyřstakní mašiny, a že jich bylo, Německo bylo těch firem plný. A přesto najednou se zjistilo, že ty motorky jsou neprodejný. A to byl důvod obrovského rozmachu v té době od roku 1930 nahoru. To bylo období největšího rozmachu dvou taktů, jo, který najednou vítězně nastolili tažení světem, protože ty motorky byly jednoduchoučky. Jo. Byly za třetiny cen těch velkých těžkých čtyř taktů a přitom dokonale fungovaly a navíc oni ku podivu fungovali i z toho uživatelského hlediska lepší. Nebylo potřeba hlídat motory, hlídat, vyměňovat voleje a tak dále. To všechno se odbylo naplněním nádrže. A na tehdejších silnicích ten lehkej dvoutakt byl navíc obratnější a lehčej k ježdění než ty velký složitý těžký motorky. Tam už od toho roku 1930 nahoru vlastně ty těžký motocykly už vyznavali jenom těžký frajeři. Ona tu cestu hledala i právě ČZ, která zkoušela dvě cesty, svoji vlastní a licenční přes DKV. Jak to dopadlo? My nevíme o tom, že by k tomu skutečně došlo. Je otázka, jestli to je pravda, nebo je to fáma. Je to rozhodně věc zajímavá. Věřím tomu, že to možné je, že by ČZ jednala s firmou DKV, protože to byl největší výrobce. Jistě se dívala po světě. Ale nakonec ta ČZ si zvolila vlastní cestu. Nevím, jestli je to fáma nebo ne, ale oni kladli konkurenci panu Janečkovi za vinu, že ta jednání blokoval, protože on sice neměl nebo nevyjednával o licenci na motorku, ale měl už licenci od DKV na auta. Inženýr Janeček se na to Německo, řekl bych, velmi orientoval po stránce technické a řekl bych, že v podstatě správně, byť s tím lapsusem s Wandererem. Ale s firmou DKV měl velmi úzké vztahy, koupil od nich licenci na automobily. Ovšem byl v tom háček a docela zajímavý, on když řešil výrobu automobilů, tak šel ne za firmou Auto Union, který tehdy značka DKV patřila, ale za panem Rasmussenem, který tu značku založil a s tím panem Rasmussenem udělal dohodu. Ale toho potom z té továrny velmi brzo nechali odejít a Auto Union se nechtělo znát k nějaký dohodě mezi Rasmussenem a Janečkem, takže měl problémy a možná, že ho to přimělo k tomu, že to auto
už nevyvíjel tak, jak mělo domluveno s pomocí firmy DKV a dělali si ho sami a řekl bych, že došli dál než firma DKV a auto Java bylo pojmem. Měli smůlu, že byla krize, přišla do toho válka, potom do toho přišla poválka, že se u nás všechno zhůru nohama obrátilo, ale věřím tomu, že kdyby se ta značka mohla vyvíjet normálně, tak auto Java bylo československý Trabant, ale o pár desítek let dřív a bylo to strašně chytrý, jednoduchý auto. Velká škoda. Když jsme v tom období, řekněme té druhé poloviny 30. let, tak mě, když jsem procházel encyklopedii motocyklů, zaujala značka Ogar. Jak uspěla tahle značka? Ogar to neměl jednoduchý, protože už tady měl těžkou konkurenci, Javu a Čezetu, což byly vedoucí značky u nás, Java to tady válcovala, ale Čezeta šlapala na paty a ten Ogar byl třetí vzadu. Měli krásnou reklamu, Ogar symbol mládí, byla to firma progresivní, pokud já vím, tak byla pořád na huntě, neměli pořád dost peněz a bylo to na zavření už před válkou. Ale snažili se konkurovat, dělali krásné motorky, ale myslím si, že kdyby nepřišli Němci, takže by ta Java Čezeta je časem udolala ty Ogary. Bylo to zajímavé zpestření našeho trhu. Nutno ovšem říct, že ten Ogar byl po technické stránce snad lepší než ta Java. To opravdu úžasně chodilo a oni měli velmi dobrý závodní tým, takže oni ty Javy těžce šlapali na paty ve všech závodech, který se tady jezdili. Jo. S tím bych se dovolil, pane kolego, zásadně nesouhlasit. Já to si myslím, že zdaleka není pravda. Samozřejmě pánové Ogaru se snažili, ale v porovnání s Javou to byla parta amatérů, kteří se snažili to tomu velkému výrobci nějak nandat. A občas se jim povedlo, že taky měli nějaký úspěch, ale ty Ogaři byly krásní moderní motocykly, ale v počátku to byla pouhá prostá kopie belgického motocyklu FN. Belgická značka FN původně plánovala, že by v Československu otevřela montážní závod, tak jako to měla třeba v Německu, takže by tady u nás taky nějak působili. Ale zřejmě si to pánové v Belgii velmi dobře spočítali a zjistili, že by to s tím Janečkem a s tou Čezetou neměli jednoduchý, takže toho nechali. Ale je zajímavý, že nevíme, jak k tomu přišli ty pánové z Ogaru, že vyráběli kopii motocyklu FN 200, ale ty Javě konkurovali, ale spíš symbolicky. Majitel firmy inženýr Janeček byl Fanchmaker a on byl trošičku Baťa, trošičku Edison, trošičku Alfred Nobel. On si hrál ve všech možných oborech a chtěl mít závodní tým, který by ukázal, že ta jeho značka je nejlepší. V 1932 jeli turistrofy, která československá značka si troufala jenom o tom přemýšlet, že by jeli takovýto těžký světový závod, nejtěžší na světě. On vyráběl motocykl od roku 29 a 32 jel na turistrofy a v roce 33 tam byli znova a porazil je Norton, Rač, Cutton a ještě jedna firma, Velocet. A pak byla Java. Kolik vlastně za té první republiky nebo i v tom období předtím tady působilo výrobců motocyklů? Typněte si. Těžký dopočítat. Typněte si, schválně. Tak 5 jsme jich dali, bylo jich víc, tak já řeknu ke 20. Přidejte. Uvádí se za celou historii 150 značek, ale cca, protože spoustu značek těžko dohledáme. Víme hodně málo o tom, co se vyrábělo v takzvaných sudetech, protože lidi odešli a těch památek se moc nedochovalo. Ale mluví se asi o 150 značkách, většinou to byly malý dílny, 2, 3, 4, 5 motocyklů. Těch významných firm bylo míň, ale zmínili jsme premiéra, značka Orion, jistě, slavná, zapomenutá. Nic proti Ogaru, taky velmi slavná značka. Java, Čezeta, Pragovka, veliká automobilka, vyráběla poměrně dlouho a velmi kvalitní motocykly, takže těch značek bylo spousta. Máme to štěstí, že se v té motocyklové historii můžeme tady s kolegy hrabat a je to pozoruhodný a neustále se objevují nové informace a občas i nové značky, protože naší zemí se přehnala historie a spousta těch archiválí zmizela, takže se o tom jí málo. Teď vstupujeme do období druhé světové války, která samozřejmě byla složitá pro všechny výrobce, pro průmysl, protože všechno se orientovalo pro výrobu, pro válečné potřeby. Nicméně i tady vznikl nějaký zajímavý projekt, který se například jmenoval Hurikán. Ten tvůrce Hurikána, prvorepublikový závodník Vladislav Vlk, to byl tovární jezdec firmy Ogar a byl velmi úspěšný. Jo. Ale neunesl to, že s příchodem protektorátu tady totálně skončil motorový sport. Vlastně celá ta závodnická partie lidí, kteří tady byli, ty v tom období druhé světové války všichni přešli na jízdní kola.
závodit na motocyklech nesměli. A Vlk si myslím, že neměl rád jízdní kola zrovna tak jako já. Ten se k tomu nikdy nesnížil, aby se posadil do sedla jízdního kola. No. A místo toho v té temné době druhé světové války na Pankráci, kde se říkalo na Zelený Lišce, tak tam měl svoji soukromou garáž se šlapacím soustruhem a s autogenem na výjevěč a tam začal se svou ideou, to znamená s českým závodním motocyklem. Za té války snad vznikly dva kusy, to se přesně neví a už se to dneska asi nedá doložit. A po válce se mu povedlo získat místo šéfa vývojové dílny Motor Unionu. Postupně to bylo přetvořeno na Motoríkov v Českých Budějovicích, ale on tam měl vlastně v té fabrice povolení od toho generálního ředitele po splnění svých pracovních povinností si tam makat v té vývojové dílně na těch svých hurikánech. A tak vzniklo po válce 6 unikátních, technicky nesmírně zajímavých motocyklů Hurikán, ale ty motorky byly na tehdejší dobu tak složitý a technologicky náročný, že byly v podstatě nevyrobitelný a nezaplatitelný. No. Ty byly na úrovni dnešních Japonců. No. Ale bohužel s příliš velkým předstihem. To logo ESO, jak vlastně vzniklo? Původně bylo na hlavě vylisovaný jenom S. S jako si mandl. A vyrobily se motorky s objemem 350 a 500 kubíků a na 350 se bylo S a tomu říkali takzvaný Sčko. A když se vyrobila 500, tak tomu začali říkat ESO a dědovi se to líbilo a z toho vlastně vznikla ochranná známka, ochranná značka ESO a tohleto logo. Můj dědeček Jaroslav Simandl se narodil v roce 1907 a vlastně hned od mladých let inklinoval k závodění. Po válce se přistěhoval do Divišova, kde si zřídil malou nástrojárnu. No a v roce 1947 byl členem týmu, který vyhrál světovou trofej v šestidenní. A v roce 1949 v Anglii to vlastně v podstatě všechno začalo s tím S-em. No a tady sedím na plochodrážním S-u, jedno z prvních z 50. let. A musím říct, že to je příjemný pocit. Ale děda se nevěnoval pouze a výhradně plochodrážním motorkám. Věnoval se i závodním motorkám pro silnici. Silniční motorky vznikly vlastně na základě toho, že jeho syn, můj strýc Jiří Simandl, chtěl závodit, věnoval se předtím krasojízdě a chtěl závodit na motorkách a tak mu děda vlastně postavil závodní ESO. No a protože děda byl člověk, který žil motorismem, tak vyráběl i terénní motocykly. Já bych, jestli dovolíte, zůstal ještě ve válce a na té Zelené Lišce. A chtěl bych připomenout osobnost, o které se málo ví. A to byl pan doktor Jaroslav Frej, který, když zemřel Janeček jako majitel v roce 1941, tak se stal generálním manažerem té firmy. A tenhle ten člověk si myslím, že byl snad jeden z největších hrdinů za druhé světové války. O něm se neví, on potom musel utéct. Ale ten pod jeho vedením, a on kryl vývoj Péráka, to všichni znají, on kryl vývoj nového automobilu, on ukryl 8200 motocyklů, 8200 motocyklů před těmi Němci, on ukryl 700 automobilů, on se zasloužil jak o toho Péráka, tak o tu Javu, o které mluvil Arnošt předtím, o ten automobil Java, minor dvojku si myslel. Tak k tomu novému rozmachu motocyklového průmyslu dochází zase s koncem druhé světové války, respektive třeba v 50. letech. A tam se prosazuje Java, exportují se do mnoha zemí světa Péráky, kývačky, panelky. To je Java ještě na světové špičce? To byla Java zrovna na světové špičce a to byla díky tomu, že právě díky doktoru Frejovi si mohli celou válku něco vyvíjet a já mám pocit, že měli technologický náskok před světem. V tu dobu skutečně Java byla naprosto na světové špičce, ale my jsme měli ještě jednu obrovskou výhodu proti zbytku Evropy.
My jsme byli jako jediná země po tom skončení druhé světové války schopný okamžitě přijít s nově vyvinutýma modelama, který v celém světě nikdo neměl, protože tam všichni válčili a snažili se zachránit holý životy a rozbombardovaný země. Jo. Takže to my jsme najednou vyjeli s novejma autama, ať už to byl Tudor z Boleslavy nebo Minor z Javy. Plus k tomu ty legendární péráky, nad kterýma tenkrát stál v údivu celý svět, že jo? Pérák se od předchozích motocyklů, které jsme vyráběli, lišil především designem a technickým řešením. Tyto motocykly byly dvoudobé, tedy jednoduché, měly poloautomatickou spojku a první varianta v 250 tak měla jednoválcový dvoutaktní motor. Péráka můžeme najít například v Belgii nebo Itálii, kde tento motocykl byl předlohou další výroby motocyklů nebo se stal komponentově jejich součástí. Například v Belgii to byla firma Sokovel, která ten motocykl vyráběla jako jistou modifikaci, nebo italská firma Italjet, která do svých motocyklů používala právě motory z Péráka. Co všechno se tehdy měnilo v organizaci výroby, v exportu a tak dále? Ten režim, který u nás nastal, byl rudý nebo růžový, už hnedka v tom 45. všechno se to zreorganizovalo. Několikrát se to změnilo, patřily továrny někomu jinému, řešil se výrobní program, takže ta Java, která měla připravenou výrobu naplánovanou, tak ty auta dělat nesměla, tak řešili, kde by ty auta dělal za ně. Ogar měl 250, model 46, ne, to se dělat nebude, takže výběhový program a všechno jinak. Takže ty plány, co měli, nebyly naplněny. Ta Java plánovala velkou výrobu a nakonec zůstaly u počtu, který byly srovnatelný s počty vyrobených motocyklů před válkou. Dělali jeden model, jenom 250, toho Péráka typ 11, ale ty počty nebyly desetinásobky předválečných počtů. Takže ta šance, která tady byla, nebyla plně využitá. Ten motocykl byl v té světové kategorii skvělý, na světové špičkové úrovni, ale mohli jsme ji dělat desetkrát tolik. Bohužel to nešlo, protože ta továrna nemohla sama rozhodovat, to všechno museli žádat, teďka to rozhodovali často nekompetentní úředníci, měnily se koncepce, takže ten rozvoj mohl být násobný. A to nechci házet vinu na komunisty nebo na nekomunisty, prostě po té válce jsme to tady všechno chtěli dělat lépe a možná jsme to nevzali za správný konec. Proč došlo ke spojení značek Java a ČZ a proč se potom zase oddělili? Už předtím, už někdy od začátku 50. let se plánovala nová národní řada motocyklů, aby jsme to měli všechno pěkně jednotný, vyráběli jsme toho mnoho, aby ty motorky vypadaly jako národní československý motocykl, takže se Java vyvíjela národní řadu motocyklů, nikoli v ČZ, ale v Javě vyvinuli národní řada Římská 1, což byl v podstatě mezityp mezi Pérákem a potom tou známou Kejvačkou. K výrobě nedošlo, národní řada Římská 2, to je to, čemu my říkáme kejvačka, tak vyvinuli samozřejmě v Javě a vyrábět museli ty menší modely ve Strakonicích a Java si nechala ty velký modely. Jak už jsem naznačil, tak pánové z Javy a Strakonický se neměli rádi. Co vyvinuli v Javě, tak ve Strakonicích bylo špatně a naopak. A to se nechá doložit v archivních dokumentech. Když Java zkoušela ČZ, tak to byl motocykl k nepoužití. V podstatě k ničemu. A obráceně to fungovalo podobně. A tady ty dvě firmy musely spolupracovat. Vyráběli národní řadu motocyklů, kejvačky, těch udělali 1 200 000 kusů, vozilo se to do 112 zemí světa, řekl bych, že jeden z nejúspěšnějších motocyklů do modelové řady naší historie. Tyhle motorky se vyráběly v licenci po světě, v Indii firma Jezdí montovala Javy, vyráběla sama Javy, potom jim říkali Jezdí. Dneska nám to tam zase obnovili, tu výrobu a koupili si naši slavnou českou značku. Ale tady to umělé spojení obou značek dohromady v podstatě bylo úspěšný a vyráběli skutečně víc než 1 000 000 motocyklů tohoto typu, takže se to povedlo. Následníkem Péráku byly tedy motocykly vybavené kivnou zadní vidlicí, lidově nazývané kývačka. Velkou oblibu těchto motocyklů lze spatřovat i v tom, že došlo k výrobě těchto motocyklů a jejich modifikací po celém světě. Například v Indii to byla společnost Jezdi, v Mexiku společnost Carabela a další. Motocyklů na kývačkovém základu tak se vyrobilo téměř 1,5 milionu kusů. Tyto motocykly byly, řekněme, užitkového typu, tedy používaly se na jezdění do práce, na běžnou dopravu,
A tady proto se dělaly i různé modifikace, vybavené o buď to sidecar, nebo například i o vozík PAV. Jednou z posledních technických variant a technickým zdokonalením tohoto motocyklu byla i například automatická spojka. Toto technické řešení bylo natolik inovativní, že ho můžeme spatřovat i v pozdějších letech v motocyklech Honda. To, co já si pamatuju z mládí, to, co mě vždycky zaujalo, když to jelo po silnici, to byl skúter, to byla, myslím, ČZ 501, tuším. Byla to skutečně tak ikonická záležitost, jak se o ní psalo, že se stala jakousi vespou východní Evropy? Nebo to bylo přece jenom nadsazené? Řekněte k tomu pár slov, já potom dodám taky. Tak já bych zůstal u toho konstruktéra. Pan Kocha, což je mimořádný chlapík. A ten design toho skútru je dneška ikonický. Ta jízda na tom stroji, říkalo jsem potom prase. Takže ono to na vlhku, na sněhu to, a teď už je to na tobě. Pan inženýr Koch byl konstruktér, jehož jedna zásada byla, že má-li se uspořit váha, což je první požadavek konstruktéra, a má-li to být levný, tak musí jedna součástka nebo jeden technický celek vždycky splňovat víc funkcí. No. Takže ty jeho konstrukce mnohdy byly mírně, se dá říct, bizarní, protože například ten prvotní prototyp skútra proto, aby se využily ty obvodové lemové roury, které lemovaly ty stupačky kolem té karoserie, tak on je použil jako výfukový roury, svet do toho výfukový plyny z motoru, že jo, a ten prototyp se vyznačoval tím, že jakmile se na to někdo posadil, tak si takhle spálil lejtka. Ale přesně kvůli tomuhle tomu myšlení toho pana Kocha byl ten skútr tak originální, že jo. Koch tehdy propagoval to pérování gumou, že jo, který ku podivu prosadil potom dokonce i na ty stadionské mopedy. Jo. Vlastně to byl v našich podmínkách jediný skútr. Nezapomínejme na Slováky, promiňte, ještě byl skútr Manet, ale možná, že by nebylo od věci se k těm skútrům vyjádřit trošku obecnějíc, protože když povážíme, že móda skútru ve světě vypukla už po druhé světové válce, nemluvme o té módě ve 20. letech, dejme tomu, že to byla krátká epizoda, tak tato Vespa východu, když ji tak budeme říkat, tak přišla, ale do série v roce 1957 nebo 8. Asi tak 7-8. Koch měl krásný prototypy skútru vyvinutý za druhé světové války. A tady to trvalo více než 10 let, než jsme dostali do sériové výroby skútr a řekli, že už tehdy to bylo trošku pozdě. Že jsme ten trend nedokázali zachytit a proto taky ta ČZ se nedokázala tak moc prosadit na světě, jak by mohla. Kdyby přišla o 8 let dřív, tak by to bylo asi jinak. A trefila se do období konce 50. a začátku 60. let, kdy nám ta Evropa trošku zbohatla a spousta lidí, která by si jinak musela koupit motocykl, protože na auto neměla, tak už si mohla dovolit automobil, tak proč by si pro boha kupovali motorku nebo skútr, když si mohli koupit nějaký levný auto. Takže to byla taková doba trošičku nešťastná. Když se podíváme na to základní dělení, v čem je rozdíl mezi motocyklem a skútrem? Skútr je městský dopravní prostředek na krátkou vzdálenost. V podstatě s motocyklem má společný dvě kola. Skútr, jestli se nepletu, tak v angličtině se tak říká koloběžce. Ano. Byla velká móda po první válce motorových koloběžek, skútrů. Čas. Což byly vozítka do města, aby se s tím dojelo někde na nákup. Spíš tehdy, aby se lidi ukázali. Takže to byla motorová koloběžka. První velká vlna skútrů byla počátkem 20. let. Dokonce vznikl československý skútr Čas, bratři Rechcíglové. Ale řekl bych, že ta vlna poměrně se rozplynula, moc ní nezbylo. Těch výrobců skútrů ve 30. letech už moc nenajdeme. Ale zase po druhé světové válce velká móda v Itálii, Vespa. Další skútry po světě, všichni to kopírovali. I v Československu jsme za války vyvinuli krásný moderní skútry, prototypy pana Kocha. Ale skútr ČZ, konstrukce Kocha se objevil až v druhé půlce 50. let, takže hodně dlouho. Já musím Darmo připomenout budete. Ještě moped stadion, když jsme u konkrétních vozítek, protože ten udělal vlastně koncem 50. let zježdění na motorce nebo na mopedu masovou záležitost. To byl fenomén té doby. To byla masová motorizace tohohle toho státu. Jo, to byl první vozidlo motorový, který si mohl dovolit opravdu každý, protože on stál minimální peníze. Jo. A vzniklo to na příkaz
Vzniklo to například z ministerstva, tak se začal vyvíjet moped. Pověřený tím byl právě ten Motoríkov, ke kterému byl přidružený rakovnický závod Stadion, Velostadion. A tam dostali v 56. roce na tvrdo stopku zastavit s okamžitou platností výrobu jízdních kol. Do té doby velmi úspěšných a velmi rozšířený řady stadionek. Že? A najednou se dělal moped. No. Tam byla, myslím, velká chyba, že ten vývoj se zadal právě kolařům. Tam docházelo k praskání rámu, k ohybání rámu, problémům s předníma vidlicema. Prostě to mělo od samého začátku pevnostní problémy. Oni se taky hrozně chlubili, protože to byla vždycky zásada výrobců kol. Tam tím nejdůležitějším parametrem, který rozhodoval, byla vždycky váha. No. A tak oni opravdu trvali na tom, že ten moped musí dostat do 38 kilo i s tím motorem. Což bylo v podstatě hrozně málo. Když o pár let později pan Leon Herzog v Brazílii začal vyvíjet mopedy Leonete s naším motorem, tak když mu původně nabídli našeho Stadiona, tak mu řekl, tohle nemůžu od vás kupovat. Já od vás budu brát jenom motory, ale tohle to je takový chrastí, že by to tam u nás rozlávali, já bych si s tím zkazil firmu. A postavil úspěšný mopedy na bázi našeho motoru a našich kol, ale vážili 1,5x tolik. Tady byl jeden obrovský problém v celé té poválečné éře u nás, že se těm všem fabrikám sebrala samostatnost. Tím centrálním řízením z ministerstva automobilového průmyslu, kde v podstatě seděli úředníci, tam bylo odborníků minimum, jo, tak najednou došlo k tomu, že ta fabrika, když zjistila, že potřebuje takovýhle typ soustrů nebo takovýhle typ specializovaný mašiny, tak si to nemohla koupit. Ta fabrika nemohla rozhodovat o tom, co udělá se svýma vydělanýma penězma. Ta dokonce nesměla ani svý vlastní výrobky prodávat. To všechno odevzdávala organizacím, jako byla Mototechna nebo Motokov, a ty rozhodovali o prodeji. A ty továrny si nekonkurovaly, oni naopak měli rozdělený, centrálně rozdělený program, kdo co smí dělat. Tady se přesně dbalo na to, aby se odstranila konkurence. Slovákům se přidělili motocykly v obsahu 50 až 100 kubíků, jo, to byla značka Manet, později Satran. Jo. V Číze ve Strakonicích dělali 125, 107, Java dělala velký motocykly od 250 nahoru, no a pak se ještě povedlo dělat mopedy, že jo, což dělal motor Český Budějovice. Jo. Ale tím pádem jsme byli najednou bez konkurence a bez tý není vývoj. Je svým způsobem paradoxní, že výrobu plochodrážních silničních i terénních motocyklů děda rozjel až po roce 48, v roce 49 se začaly vyrábět první náhradní díly na džep a pak dál v dalších letech se začaly vyrábět i motorky. No ale dopadlo to tak, jak to dopadlo. Samozřejmě, že mu byla fabrika zabavena a ukradena. Tak jako to bylo ve většině případů jiných majitelů, jiných podnikatelů a lidí, kteří vůbec něco vytvářeli. V roce 60, tuším 3 nebo 4, bylo ESO začleněno do Javy. Výroba silničních závodních motorek i motokrosových motorek ESO byla ukončena. Java dál pokračovala vlastně v tom, co děda rozjel a založil a zařídil. Když se podíváme na ty úzce specializované záležitosti, jako byla třeba šestidenní, jako byly silniční závody František Šťastný, Václav Parus, Gustav Havel. Tady zase slavíme nějaké úspěchy. Je to, za jakou je to cenu? Za jakou je to cenu? Tak někdy to je za cenu lidských životů, protože ty závody jsou na hraně, ale poprvé vyhráli šestidenní v roce 47. Šestidenní se jela v Československu a bývá to tak, že když si nějaký národ organizuje šestidenní, tak se taky stane, že ten jeho tým může vyhrát. Ale vyhráli v roce 47. A Československo bylo nejúspěšnější zemí v historii šestidenní a značka Java nejúspěšnější značkou. Nemluvím o značce ČZ, která byla na, řekl bych, stejné úrovni.
na plochý dráze měla značka Yawa světový monopol po dlouhý let. A tom se jí málo kdo rovnal, třeba na dlouhý plochý dráze se jezdila jenom Yawa na ledě. Ale když dojdeme ke královské disciplíně motocyklového sportu, co jsou silniční závody, tak to Yawa nikdy nevyhrál mistrovství světa. Ale víc než 20 let byla na světové špičkové úrovni. Franta Šťastný, to je jméno, který znají asi všichni, tak jezdil výborně, měl velmi dobrý motorky, konkurenceschopný, někdy horší, někdy trošku lepší. To, že to Yawa nikdy nevyhrála, je možná trochu smůla, ale já jsem měl kdysi rozhovor s panem Žijem Tichým, což je konstruktér závodních motocyklů Yawa. Bavili jsme se o tom, kolik jich v tom vývoji závodních motocyklů bylo, zaměstnanců, a mám pocit, že jsme to spočítali na prstech jedný nebo dvou rukou. A nepamatuju si, která to byla japonská nebo italská značka, ale říkal mi, že tam těch zaměstnanců v tom závodním oddělení bylo 1000. Tak ten Zdeněk Tichý s těma několika kamarádama, spolupracovníkama dokázal konkurovat 1000 Japonců po dlouhý leta, a třeba v tom 68. měli k vítězství kousíček, ale bohužel ta jejich nová závodní čtyřválcová Yawa, nejrychlejší motocykl mistrovství světa 69, 350, tak nebyla úplně dokonalá. Zabil se jim na tom anglický závodník, byl Ivy, který byl mistr světa tuším v roce 66. V 61. roce Franta Šťastný byl druhý v mistrovství světa 350, tak jenom krůček. Do dneška se o té Yawě ví. Ty závodní motocykly Yawa byly špičkový, krásný, ale hodně měli tolik štěstí, takže klobouk dolů před nima. Ono by to v normální společnosti by to bylo tak, že ta závodní motorka je prostě vrchol toho technického vývoje. Zatímco u nás ten rozdíl mezi tím standardem s tou sérií a tím motocyklem pro Frantu Šťastný, to byla macocha. A taky tu, jak vlastně zahubili tu Yawu tím, že v roce 64 vystěhovali Yawu z pražského závodu a teď nebylo kam, takže se rozhodli, že motory bude vyrábět vlastně úhlavní nepřítel v uvozovkách či ČZ. Něco se vyrábělo, lisovny byly v Rocích, v Týnci, řídka se vyráběla jinde, výkovky se dělaly v Jiříkově, prostě ta výroba byla takhle rozezeseta po celé republice a takhle se přece jako vrcholná továrna, která vyráběla 100 000 motocyklů ročně, takhle to prostě normálně v civilizaci nemělo vypadat. Za jistou zajímavost lze považovat motocykly vyráběné pro Švédsko, které sloužily i pro vojenské armádní účely. Jedná se o motocykl vyráběný se sportovním motorem a s úpravou právě pro armádu, respektive do i zimních podmínek. Kromě používání celých motocyklů, tak jak ho tady vidíme, tak byly využívány i samostatné komponenty. Například motor z tohoto soutěžního motocyklu se používal v motocyklech vyráběných pro švédskou armádu, a to byl motocykl jménem Monarch. Ta velká část produkce motocyklů směřovala do Sovětského svazu, do dalších socialistických zemí, a tam šlo o čísla, o produkci, nešlo tam ani tak o tu technickou vyspělost. Jaký to mělo vliv na zaostávání našich motocyklů, mělo-li? My máme zvyk se na to vymlouvat, že za to můžou Rusové, že toho brali hodně a že vlastně kvůli tomu si ty naše značky nemohly nikam vyvíjet. Ale to platí i onem zboží, než jsou motocykly. Ale není to úplně pravda, protože ta Yawa měla na růži kusláno, mohli vyrábět 100 000 motocyklů, nemuseli to moc měnit. A ty Rusové to brali, protože potřebovali jakýkoliv motocykly. Ale značka Yawa byla i ČZ a byly slavní po světě a vyváželi taky na západ. Do Ameriky, všude po světě, na celý svět. Do 70. let potom vyváželi dál, ale vyváželi už díky tomu, že ty motocykly byly levný. Vyváželi do Itálie v 70. letech motocykly Yawa, ale protože prostě to byla dumpingová cena a prodávali to tam za pár švestek. V Sovětském svazu to měli těžký, měli tam velikou zemi a mnoho lidí a málo čehokoliv, takže brali levný Yawy, spolehlivý. Yawa se pokoušela vyvíjet, prototypová kniha Yawy, to je fascikl, který má na výšku možná 5 cm a co řádek, tak to je prototyp nebo aspoň nějaký zkušební motor, takže tam vyvíjeli. Dokonce vyvíjeli ve spolupráci s tím Sovětským svazem, vyvíjeli s nima dohromady závodní motocykly. V roce začátkem 60. let Yawa udělala Holport z CKEB Serpuchovo a dohromady vyvíjeli závodní mašiny. Yawa jim předala know-how, jak to mají dělat. Rusové měli dobrý materiály, takže tam vyrobili několik závodních motorek, udělali tam nějaké úpravy. A vypráví se, že Franta Šťastný měl s těma Rusama co dělat, protože ty Rusové udělali úpravy o něco dřív než Yawa a
měla Java hodně starostí, aby tomu sovětskému motocyklu stačila, takže oni taky uměli, ale měli to tam, řekl bych, ještě ořád složitější než u nás. Na přelomu 70. a 80. let byl další společný projekt mezi Javou a Sovětským svazem, závod Išmaš, což je dneska součást koncernu Kalašnikov, tak měli dohromady vyrábět motocykl, kterýmu se u nás přezdívá Boxer. To by byla střelba. To by byla střelba. Java, plochý dvouválec, pětistovka, rozvod OHC, zajímavá konstrukce, zvláštní. Java to tady vyvinula, v 84. bylo hotovo, připraveno. Převodovka pod motorem, zvláštní konstrukce, zajímavá mašina. A v tom Sovětském svazu měli postavit fabriku na výrobu motoru. Novou. Jo, ale vyšel z toho Kalašnikov. Vyšel jim z toho Kalašnikov, protože oni nebyli schopní do toho, než ten sovětský systém padnul, tu fabriku postavit. Motocykl skončil pouze u několika vyrobených prototypů a do sériové výroby se nedostal. Nedostal se do sériové výroby také z toho důvodu, že byl technicky poměrně vyspělý. A tehdejší zákazník v Sovětském svazu vlastně po takovém motocyklu netoužil. Předchozí motocykly byly motocykly, které oplývaly jednoduchou robustní konstrukcí a šel k ním připojit sidecar a to byl v té době hlavní požadavek tamního zákazníka, protože to, co naše motocykly v Evropě, v Česku, prožívali na přelomu 50. a 60. let. Vzpomeňme na kývačky se sajdou a s návěsným vozíkem, s pávem. Tak to období vlastně přišlo do zemí bývalého Sovětského svazu právě až v té době 70. a 80. let, to znamená nejméně o 25-30 let později. Když se přesuneme přes rok 89 a zhodnotíme těch posledních 30 let, pokud jde o motorky, motocyklový průmysl, jaké to hodnocení bude? Krátké. A smutné. A smutné. Je zajímavý, že značka Java dokázala přežít. Neřekl bych firma Java. Firma Java AS skončila v roce 98, jestli se nepletu, zkrachovala. Dneska máme Java Moto SRO, která dál vyrábí dvoudový 350, který nesmí prodávat v Evropské unii, protože dávno už nemají žádný homologace, pokud jde o emise. O ty motocykly je zájem v Jižní Americe, na Kubě. Vozili se do Iráku ještě před válkou. Java montuje cizí motory do svých podvozků, ale proslýchá se, že vyvíjí už řadu let nový velký motocykl. V Indii, kde mají značku Java v lásce, tak si nedávno koupili práva na používání značky Java a naším tiskem proběhla úžasná zpráva, jak Java vyvinula nový motocykl. Nový motocykl pro indickou firmu vyvinuli italští designéři a konstruktéři a bude se vyrábět v Indii a my jsme jim prodali tu naši slavnou českou značku. ČZ skončila někdy podobně jako Java, měla společný podnik s italskou firmou Kadjiva, vyrobili několik stovek motocyklů a skončilo to. Italové říkají, že protože tady to s náma nešlo, lidi z ČZ říkají, že za to můžou Italové, já si myslím, že je to skoro jedno, prostě se to nezdařilo. Ještě Praga, myslím, že pár motocyklů. Pragovka se pokusila vyrábět motocykly koncem 90. let. Vyvinuli velmi pěkný čtyřdobý jednoválce Enduro, připravili je do homologace, spočítali si, že na tom prodělali několik desítek milionů korun a skončili s tím. Brečet nad tím, jak to vypadá dneska, je nesmysl. Je to přirozený vývoj. Ke stejnému výsledku došli v Anglii a tam neměli socialismus ani komunismus. Anglie byla velmoc motocyklů odjakživa, ty nejslavnější firmy. Jo. Ať už to byl Ariel a BSA, což bylo něco jako naše Java a ČZ, to byly jejich největší výrobci, ale pak tam byla strašná spousta nesmírně slavných firm, Račka, AGS, Matchless, Norton a další. Jo. A všichni skončili. Dneska v Anglii funguje jedna jediná značka, že jo, ten Triumf. Jo, a ještě s podporou všech možných nejdřív států. Ale je to přirozený vývoj, protože evropská kultura si zvykla pracovat jenom, když potřebuje peníze. Když potřebujete prachy na život. Jo. Když to pro Japonce byla práce smyslem života. A ten způsob výroby motocyklů, jaký rozjeli oni tam, to nemohla ani Evropa, ani ta Anglie vydržet. Najednou ty Japonci začali chrlit takové množství tak
složitých a komplikovaných motocyklů, že jsme tomu tady nemohli stačit. Tam totiž došlo k jedné základní věci, a sice k té, že motocykl přestal být náčiní na jízdu do práce. Najednou se z toho stal prostředek pro majetný lidi k odreagování se, pro fandy, který chtějí jezdit, individualisty, který chtějí jezdit na motocyklu. A Grim je jedno v podstatě, jestli prší nebo neprší, ale prostě chtějí žít tímhle způsobem. V roce 2017 jsme zahájili výrobu motocyklu Evo 350 OHC. Tento motocykl je postaven na základu motocyklu Honda 400. V roce 2018 jsme pokračovali modifikací tohoto základního modelu na model Java 350 OHC Speciál a v letošním roce na jaře jsme představili třetí variantu, tedy motocykl Java 350 OHC Scrambler. Za těch 120 let, když se ohlédneme, do jaké míry to byla legenda nebo nebyla, že jsme byli motocyklovou velmocí a pokud ano, v kterém období? Byli jsme motocyklovou velmocí několikrát a naše motocyklová historie byla nahoru a dolů. Začala bych nahoru začátkem století Laurin Clement, ta podle mě určovala pro celý svět, jak má vypadat motocykl. Potom to bylo dolů. Potom přišla Java a po válce si myslím, že dokázala dělat takové motorky, které se kopírovaly po světě, které ty ostatní firmy napodobovaly, vyráběly v licenci a kupoval si je celý svět. To bylo nahoru. Potom to šlo dolů a zatím se to nezvedlo. A čekáme, až se to zvedne. Pánové, já vám děkuji za vaši jízdu, děkuji vám za vaše názory a za vaše postřehy. Mějte se hezky. Tak tedy vypadala historie 120 let tuzemských motocyklů. Mějte se také hezky a nashledanou u dalšího vydání pořadu Historie CS.